Dopoledne jsme se sešli s lidmi, kteří se nám přihlásili na náš gospel workshop. My jsme s nimi naskoušeli několik písní a ty potom s námi zaspívali jako naši hosté odpoledne na koncertě, kterým vyvrcholili letošní Dvorky. Všichni přišli na ten koncert s velkou radostí podpořit to, co se tady dělo. Ta radost, která sálala z těch účastníků, byla nakažlivá a ten prostor úplně jiskřil energií. Koncert gospel byl prostě úžasný, skvělý. Spousta lidí plakalo a bralo to za srdce. Takže těším se na to, že tohle zažijeme za rok na Dvorcích 21.